Tak ahoj, já se jmenuji Luděk Veselý a přišel jsem vám říct něco málo o tom, jak vlastně, když máme několik kontejnerů na serveru, tak jak můžeme kontrolovat, co se v nich děje. Ty kontejnery na mě se logují, tak jak to spravovat, jak to nějakým způsobem řešit. Tak na začátku, když se podívám vlastně, jak to fungovalo, než jsme použili ty kontejnery, které odteď už určitě budou všichni používat, tak na serveru nám běží nějaká aplikace v nete a ta něco loguje. To už určitě všichni mají pořešený, že jim chodí na maily nějaké notifikace a tak dál. Nicméně na tom serveru běží i další věci. Běží tam třeba Apache, může tam běžet třeba databáze, ta zase něco loguje, něco vypisuje. Může tam běžet Redis, Rabbit, Elastic, milion dalších věcí. A teď jakmile nějaký problém, tak je hrozně těžký se v těch logách vyznat. A tak si pár lidí říkalo, jako nestálo by za to nějakým způsobem řešit, jako aby to šlo, abych se v nich vyznal, abych tam mohl vyhledávat třeba nějak si to vizualizovat, něco takového, což by bylo určitě super. A tenhle ten problém tak řešilo víc lidí. A jeden ze způsobů, jak tohle to vyřešit, je použít ELK stack. Ten je od firmy Elastic, která má x produktů. Jejich hlavní produkt je Elasticsearch, což je v podstatě databáze. Ale kromě toho, tak oni mají produkty jako Logstash, Kibana, mají x dalších, ten počet produktů furt roste. A tyhle ty tři se používají často, velmi často spolu. A ustálil se pro ně název ELK stack, jako zkratka těch počátečních tří písmen. Teď konc už je v Alfě vlastně nová podoba tohohle z toho stacku, jmenuje se to Elastic Stack, ale je to v podstatě to samé, jenom sjednotili vlastně to číslování. Že oni číslovali zvlášť Elasticsearch, zvlášť číslovali Logstash a teď konc od verze 5 vlastně, tak to je jednotný, že víte, který ty verze spolu mluví naraz. A pojďme se nyní podívat na ty jednotlivé části toho ELK stacku, co to vlastně je. Tak úplně na začátku, jako první takový vstupní bod je Logstash, což je nástroj, který umí vzít nějaký vstup, nějak ho přefiltrovat, něco s ním udělat a dostat ho někam. Někam ho uložit, někam ho zapsat, něco takového. A ten vstup, tak může to být čtení ze souboru, můžu tam třeba otevřít port, na kterým poslouchám a někdo mi tam může dávat data, můžu si stahovat věci z mailu. Když se podíváte na stránky vlastně Elastiku, tak tam je výpis těch, odkud ono to umí ty data načítat a je tam obrovské množství míst, odkud to může načítat. Může ten nástroj být užitečný sám o sobě, nicméně velmi často se používá právě v té kombinaci s Elastikem a s Kibánou. Pokud se podívám dál na Elasticsearch, tak to je úložiště dokumentový. Tady asi z minulých posobot to budete znát jako krabici JSONu, ale je to prostě databáze, do které já můžu uložit ten JSON a její výhodou je to, že je bezschémová, čili já nemusím předem definovat, jaký tam budou pole jako klasický relační databázy, ale prostě udělám JSON a ten tam uložím a je tam uložený, nemusím se o to nějak starat. Další z výhod je třeba to, že já si jsem schopný ten Elasticsearch pustit na víc serverech, takže výkonově je to velmi jednoduše škálovatelný a ty data se tam automaticky replikují, takže pokud mi pak jeden třeba z těch nodů vypadne, tak nepřijdu o ty data a ten server si to sám pořeší, sám to přežije a přenese si ty data na ty aktivní nody. A posledním bodem, to je Kibana, to je vlastně vizualizace dat, které jsou uloženy v té databázi Elasticsearch. Umožňuje to tam fulltextově vyhledávat, můžu vytvářet grafy, zobrazovat tabulky, nějaká důležitá čísla. A teď konc, jak já to pustím na tom serveru, jsou to jakoby tři nástroje, tak to bude, bych si řekl, určitě bude to stát hroznýho úsilí to spustit, ale já když budu chtít vidět, co se mi loguje v Dockeru, tak předpokládám, že tam ten Docker mám, čili proč bych ho nevyužil i proto, abych spustil na něm ten ELK stack. Takže já si napíšu docker compose YAML soubor, ten potom příkazem docker compose app spustím a výsledkem bude, že mi tam poběžejí vlastně tři kontejnery. Elasticsearch, Logstash a Kibana. A teď se podíváme, jak ten soubor pro ten Docker Compose bude vypadat. Vlastně první tou sekcí, která je nadepsána jako Kibana, tak tam definuju, že použiju výchozí image vlastně pro Kibanu, že bude připojená na Elasticsearch. Jo, teď koukám, tady mám chybu, tady by mělo být Elastic, tohle by mělo být stejný. A u té Kibány tak zobrazím, nebo uvolním ven port 5601.
abych si ji mohl zobrazit na webu. Dál tam mám Logstash, tam mám úplně jednoduchou vlastně triviální konfiguraci v něm, jenom to, co do toho Logstashe přijde, tak dávej na výstup, vlastně ukládej to do Elasticsearche a poslední jenom Image Elastic. Jenom tahle konfigurace, to ještě není jako, jakoby na produkci, to bych ještě nespoušel. Je tam potřeba vyřešit pár věcí. Za prvý, pro ten Elastic, tak bych tam nastavil nějakou volume, nějakým způsobem, abych měl persistentní ty data, aby mi přežili to, že když ten kontejner restartuju, tak aby mi tam zůstali. A ještě pak musím doplnit do té konfigurace toho Logstashe, odkud se tam budou brát ty data, jak je tam ten Docker dostane. A na to se podíváme právě teď. Já mám teda spuštěný Elcastek, běží mi nějaký kontejnery a si říkám, jak to tam asi můžu jakoby dostat. Tak abych vůbec mohl vymyslet, jak to tam dostanu, tak je důležitý zjistit si, jakoby, jak jsem manuálně schopný ty logy z toho Dockeru získat. Tak úplně první příklad, napíšu Docker logs a název toho kontejneru a vlastně do terminálu, tak mi začne chodit, co všechno ten běžící kontejner vypisuje. Přijde mi tam standardní jeho výstup, standardní chybový výstup. A ve skutečnosti tak se tam neděje nic jiného, než že ten Docker si ukládá tyhle logy na file systém jako JSONový soubory a tohle to tak mi je jenom jakoby zpřístupní, jenom zobrazí. A pak pokud mě by v tom kontejneru běželo víc věcí a ty by logovaly klasicky do souboru, tak já se k ním můžu dostat tak, že spustím nad tím běžícím kontejnerem, spustím třeba tail, ať mi to ukazuje, co je v tom souboru. Ale to bych určitě nepoužíval, jako, protože filozofií Dockeru je, že mám jeden běžící proces v kontejneru, ten vypisuje výstup, když skončí, tak vrací nějaký chybový kód. A jakmile já se snažím tam pouštět víc věcí a každý si to dělá nějakým svým způsobem, tak to už mi indikuje, že něco dělám špatně nebo nevhodně, nebo musím proto mít nějaký zvláštní důvod, proč bych to chtěl takhle dělat. Ideální způsob je, když se mi povede všechny ty logy dostat na standardní výstup a Docker už se o to v podstatě postará, kam to dál půjde. A takže pokud se dostanu do toho, že všechny ty logy mi jdou na standardní výstup, tak já už jenom potřebuji nějak dostat do toho Logstashe, který to pak uloží do Elasticsearche. A mám vlastně takové 4 možnosti, jak to udělat. První možností je, že loguje ta samotná aplikace. To znamená, já svému netu aplikaci, nainstaluji si tam monolog a dám, ať mi to loguje, ať mi to zapisuje přímo do Logstashe. Což je dobrý, ale je to omezuje mě to v tom, že já musím to řešit jenom v té konkrétní aplikaci a nevidím, co se děje v Apache, co se děje v databázi. Může to být funkční, ale k tomu tady teď nesměřuju. Pak druhá možnost by bylo nějakým způsobem ty logy v těch souborech zpřístupnit a nějak si je načítat, což by asi taky mohlo fungovat, ale jsem tam vázaný hrozně na ten fyzický server, na kterým to běží a to taky úplně není nejšťastnější řešení. Pak třetí možnost by bylo, že bych si pustil nějaký kontejner, který umí vlastně to, co já když napíšu ručně Docker logs, tak ten kontejner by to jakoby dělal za mě a házel to do toho Logstashe. Tak to mi přijde jakoby dobrá varianta. A čtvrtá možnost, to je od verze Dockeru tuším 1.6, tak Docker sám má nějaký drivery pro logování. S tím, že původně jenom logoval do těch souborů, tak teď já můžu říct místo do souboru, tak mi loguj třeba na tuhle tu adresu, na tenhle ten port. Takže kdybych to měl shrnout, tak já bych určitě použil jednu z těch posledních dvou možností. A teďkonc bych vám ukázal, jak vlastně můžeme zprovoznit tu třetí možnost. Existuje nástroj, který se jmenuje Logspout a ten dělá to, že se připojí vlastně na Docker démona, zjišťuje si, jaký kontejnery běžejí, co se spouští, co se vypíná a říká si jim přes Docker API, mu říká, dávej mi jejich logy a já to budu někam posílat. A můžu mu říct, kam to bude posílat. A tady je vlastně příklad konfigurace, jak to propojit. Nalevo to bych přidal do toho Docker Compose fileu, který jsem promítal před chvílí. Přidal bych tam sekci Logspout. Command, tam je adresa, vlastně, na kterou ono to bude logovat. Propojím si to s tím Logstashem a ještě tomu zpřístupním přes volume vlastně ten socket Dockeru. A musím samozřejmě doplnit, nějak upravit i ten Logstash, aby to byl schopný přijmout. Takže mu řeknu jenom poslouchej na portu 5000. A to je všechno, to je celý.
A teďkonc, když mi běží na té aplikace, tak jak to z ní vlastně dostanu do toho logspoutu? Řekl jsem si, že všechno chci dostat na standardní výstup, tak tohle bych určitě nepoužil na produkci, ale je to spíš takový schematický způsob, jak toho dosáhnout. Já prostě, když chci zalogovat, tak zaloguju na standardní výstup. Tady třeba zaloguju JSON, takže na jednom řádku to budu mít rozdělené na pole a potom si přidám do toho konfiguráku Logstash, si přidám, aby to, co začíná třeba tou závorkou, tak aby mi rozparzoval na JSON. Jo, je to jakoby jedna z možností, jak bych to mohl udělat. S tím, že samozřejmě ten Logstash tak má řadu filtrů už připravených, které jsou ať pro Apache nebo další programy, které jsou schopné vlastně to, že mě jde jeden stream jakoby logů v X formátech, tak on je schopný poznat, jo, tohle to je Apache a naformátovat ho třeba. A připravil jsem si tady takový malý demo, jak by to zhruba mohlo vypadat. Tady je vlastně Docker Compose soubor, v kterým je přesně to, o čem jsem teď mluvil. A já ho tady mám už rovnou stažený. A když napíšu jenom Docker Compose app, tak mi to začne startovat vlastně všechny ty kontejnery. Ono to chvilku trvá, než se všechno vytvoří. A teďkonc, a když bych si tady zadal takovýhle příkaz, jenom něco mi vypiš na standardní výstup a skonči, tak já bych to tady měl, vlastně tady vidím. Tady vidím, jak to ten Logstash zpracoval. Já to mám v tom Logstashi teďkonc, aby naraz vypisoval na standardní výstup a přitom ještě ukládal do toho Elasticsearche. Potom na produkci, tak bych určitě to nechal ukládat jenom do toho Elasticsearche, protože tohle to mě jakoby zdržuje. A když se pak podívám, jak to může vypadat v té kybáně, tak teďkonc se spustila čistá kybána. Já řeknu, že chci vlastně, aby mi bral všechny indexy, které splňují tenhle ten pattern. Dám create a když vlezu tady na záložku discover, tak mi sem vlastně probublala ta message, kterou jsem tam vypsal. Já si tady můžu vlastně full textově vyhledávat. Můžu na základě tohohle z toho vyhledávání pak třeba vytvářet nějaký vizualizace. A když mám vytvořený ty vizualizace, tak je pak můžu dávat dohromady vlastně tady do dashboardu. Tady můžu přidávat ty vizualizace a uvidím vlastně všechny ty data, které potřebuju na jednom místě. Tak a úplně na závěr, tady mám pár tipů, na co si dát při řešení tohoto problému pozor. První věc, že je potřeba nějakým způsobem rotovat logy a uzavírat ty staré indexy v Elastiku, protože ty data se časem hromadí a ten server by nevydržel prostě tam mít nekonečně jakoby hodně dat. Pokud třeba používáte Docker Cloud, tak ten už to má vyřešený sám, už se tam, vám tam rovnou nainstaluje, něco s vám rotuje ty logy. Pak další zajímavost, doplnit ty data vlastně o to, jak se využívá hardware. Mít srovnání, jaká je chybovost, jak přitom byl třeba vytížený server. Pak vy asi nebudete chtít každý den prostě chodit do té kybány a kontrolovat si, co se tam děje, takže je dobrý si na to nastavit nějaký notifikace a jsou přímo nástroje, které to umožňují. Tam si dáte prostě dotaz do Elastiku a řekne, tohle to mi proveď každou hodinu a pokud se tam něco najde, tak mi to pošli třeba mailem. Tam jsou dva nástroje, Elastic Watcher a Elastic Alert. Ty se liší v tom, že Elastic Watcher je přímo od Elastiku, je placený, je to hodně drahý a ten Elastic Alert má skoro stejnou funkčnost a je zadarmo. Pak potom, když vlastně vypustíte si tu kybánu třeba na produkčním serveru, tak ji určitě nechcete mít nezabezpečenou, takže musíte nějak vyřešit to zabezpečení. Buď před ní dát Nginx, nebo je tam zase plugin přímo do toho
Elastic Shield, který je zase bohužel placený a docela drahý, ale je i free verze Surge Guard, která se jmenuje do Elastiku a pak máte vlastně tu kibánu pod heslem. A kdybych pak měl na produkci tohle to řešit, tak určitě bych použil ty drivery pro to logování, který má přímo v sobě Docker. Tak to je všechno, děkuji za pozornost. Jo. Aha. Jo. Tohle je vyloženě věc, kterou umí ten Docker Compose. Když bych si tady vyhledal, tak ty mu můžeš říct, já to asi hledat nebudu, ale ty mu můžeš říct, prostě udělej mi dva kontejnery týhle z té servisy. Jo. Třeba máš tam Elasticsearch a dáš mu tam scale, dáš Docker Compose, myslím app, a dáš bys... Aha. No. Myslíš konkrétně jakoby ten Elasticsearch? Jo, ty si můžeš ten Elasticsearch pustit ve víc kontejnerech, pokud ti nestačí. Ty můžeš běžet na víc serverech. Nevím, jestli odpovídám na tu otázku, jestli jsem ji dobře pochopil. Aha, aha. Jo. No tohleto prostě ten Elasticsearch umí sám o sobě. Ty když si pustíš dvě instance jeho a máš je stejně jakoby pojmenovaný, máš je ve stejném klastru, tak on se sám propojí. A ty se můžeš ptát kterýhokoliv toho nodu jakoby. Oni se... Já to je už pak jakoby... Jo, rozumím. Jakoby v Dockeru tak nejlepší je, když v tom, ten kontejner řeší jednu věc, běží v tom jeden nástroj. A ty si můžeš udělat to, že si všechno narveš do jednoho kontejneru. Bude to fungovat, bude to jakoby v pohodě, ale ty můžeš udělat to, že třeba vyhodíš ten Elasticsearch a místo něj si tam dáš třeba Mongo, nebo vyhodíš ten Logstash a budeš třeba používat něco, co ti běží jako služba, nějaký paper trail, něco takového. A pak třeba, když budeš chtít provést jenom upgrade třeba kibány, tak ty si jenom vypneš, vlastně si zrestartuješ jenom tu kibánu. Když to takhle bys musel celou tu věc zrestartovat, máš tam nějaký downtime. Je to otázka, no. Jako dokud to máš na jednom serveru, tak v tom jednom kontejneru to jako může být v pohodě, ale když jich pak máš víc, tak i tím, že je ten kontejner menší, tak líp ti jde po síti, líp se s tím prostě pracuje, no. No, tak... Aha.
Jo, dá se to nastavit v tom Docker Compose, nebo když děláš Docker run něco, tak tam je jako parametr login driveru, tak dáš syslog a jeho nějaká konfigurace, tam může být třeba to URL. No, to je, jak si to nastavíš. Ty mu tam dáš třeba IP adresu port, může to být někde úplně jinde. No, jakoby, pokud použiješ ten login driver, tak ten kontejner jakoby aktivně loguje, že on to někam zapisuje a nikdo k němu nemá jiný přístup. Když použiješ ten první přístup, no, co jsem ukazoval, tak on si to někam loguje a ty se ho ptáš na ty logy. Jo, a když použiješ ten login driver, tak rovnou on ví, kam to má dávat. No a další dotaz? Logspout. Ne, neřeší to. No, jakoby jo, no. Tohle to ti vůbec, tak jak ty než to spustíš, tak ti to nějak funguje, jo? Furt ti tam rostou ty logy. A tím, že to spustíš, tak ono to jenom začne číst nový logy, ale nic dalšího to nedělá. Jo, takže to, že tam jsou nějaký logy, tak ty furt rostou, dokud tam nepustíš nějaký nový kontejner. To vyloženě vyřeší ten Docker. Ty pokud to tlačíš na ten standardní výstup, tak se o to jakoby nestaráš, no. Aha. No. No, jako pokud provedeš tohle, tak fakt na web se to nevypisuje a vypisuje se to vlastně na ten výstup, kam už třeba ti běží Apache, tak se tam začne připisovat tohle. I když je pravda, že třeba tohle, tak jsem neskoušel na tom FPM, že jsem to zkoušel na Apache. No, pokud ti ten... Záleží, jestli ti ten syslog jakoby běží vevnitř v kontejneru nebo venku. A já bych ho určitě nepouštěl jakoby vevnitř, no, já bych si pustil ho venku z toho kontejneru. No, nebo jestli už třeba by nebylo lepší z toho monologu přímo. Jestli by už... No, asi jako jo, no. Nebo na co to rvát, ještě přes nějaký syslog, nebo... No, asi jakoby ten syslog, no. Jako jo, no. Je to ty logovací drivery v tom Dockeru, tak je celkem čerstvá věc. A v budoucnu je otevřený ticket třeba na to, aby byl driver přímo do Logstashe. A pak už to jako bude v pohodě, ale teď konc. Je to in progress, no.
Asi jo, no. Jakoby tam přímo do toho Logstashe, tak přijdou jakoby, přijde třeba IP adresa toho serveru. Jo, že jako chci vědět, z kterého kontejneru mi to přichází? Jo, já myslím, že z těch dat, co přijdou do toho Logstashe, tak v jedný z nich tak je nějaká identifikace toho kontejneru. Teď nevím přesně, jakoby jestli jeho IDčko nebo název, něco takového. Dá se to podle toho poznat, no. Rozumím. Asi všechno. Tak díky.